šlápnuto, tam ho Rusové brání, seč to jde, ale marně! Plekanec dává bronzovou branku! Krásně Tomáš Plekanec si s tím poradil jako mazák. Nenechal se unést té backhandové střele, měl přehled kolem sebe a Aťušova poslal po břiše do mantinelu, sám si vybrusil před bránu a zakončil. Ťutin se ho snažil sfaulovat marně, Aťušov tam klouzal, jak na to Bogánu, ale Plekanec krásně. Ono se jim člověk nemůže divit, oni dělají všechno pro to, aby ten gól zachránili, aby ten gól nepadl. Nemůžu si pomoci, byla to Ovečkinova chyba na modré čáře. Jednoznačně riskoval, ale to jsme říkali, že v závěru utkání se musí riskovat. Kdyby to přes Jágra dostal, tak byl Jágr venku ze třetiny a byli tam 6-3. Ale hlavně Ovečkin se vrátil ke svému obránci a začal mu brát puk. No, tam to měl mít Ťutin, to byl pro Ťutina. To je veškerý problém ruský hokejistů. Ať je to Kovalčuk nebo Ovečkin, každý chce být tím, kdo rozhodne. Tak dnes rozhodují góly českých střelců. Červenka 3, Plůcha 2 a Plekanec 1. K tomu ještě Jan Marek. A výsledek je takový, jaký je teď. Minutu 18 sekund před koncem třetí třetiny, 7-4. Rusové se ještě snaží, ale už sami cítí, že 3 branky, to je příliš velký odstup. Kovalčuk, Radulov, Eliáš. Patrik Eliáš, výborný v defenzivě, co on tam udělá práce, co vypíchne kotoučů. Neskutečné. Jereščenko, Radulov, Jiří vedle. Na chvilku Kornějev. Ale Marek. Milan Michálek, tak alespoň zablokoval Tereščenka, aby mohl Jan Marek pokračovat dál. 40 sekund do konce třetí třetiny. Arťuchin. Zkusil to z dálky, pak ještě chtěl dorážet. Nikulin. Zdeněk Michálek. Voráček na ose. Jan Marek a Jan Marek má ještě jednu šanci. Z boku najíždí na Barolina. Mířil do horního růžku. Rolinek. Arťuchin už se spíš jde poprat. Ale ani to už na to nedojde, když teď se tam na něj Rolinek vrhl. A Arťuchin se samozřejmě ochotně obrací proti Rolinkovi. On tam klekl ze zhora na Rachunka. Tak Patrik Eliáš, to zklamání po Švédsku už je snad pryč. To rozhodnutí skončit reprezentaci doufám také. 5,4 sekundy do konce. A Rolas už to ví dobře, že z tohohle bude medaile a teď zdravil diváky. Ještě si tam vyšlápl i na o 2 hlavy většího Arťuchina. Vyšlápl, vylezl. Teď to přijde, on tady výborně ustál. Tohle už byl od Arťuchina faul, on ho tam zametl na led hokejkou. A potom, když dostal na led Zbyňka Michálka, začal tam na něj klekat, tak samozřejmě reagoval. Vrací se doba bronzová, český tým i z dalšího světového šampionátu odváží medaily. Po loňském titulu letos znovu bronz a hlavně vítězství nad Ruskem v posledním utkání 7-4. Alojz Adamčík tedy navazuje na své předchozí zápasy, které prožil jako hlavní kouč na střídačce české reprezentace. Bronz z Turína, z olympijských her vlastně v podobné konfiguraci, kdy o zlato hrálo Švédsko, Finsko a o bronz Česká republika, Rusko. Dnes znovu opakuje. Rusové budou po sérii finálových soubojů bez medaile a myslím si, že v Rusku se to ale vůbec nebude líbit. Já musím říct, že celý turnaj byl skvělým vystoupení našich hokejistů, že nás připravilo o více jen těch 20 minut se Švédy. Že tohle mužstvo asi na zlato mělo, ale stejně klobouk dolů, bronzová medaile, kdo by si řekl, že ji budeme mít před šampionátem. Všichni bychom ji brali. Skvělý úspěch. A samozřejmě jsou hráči, které lze v českém týmu vyzvednout, ale hlavní je, že znovu to byl tým.
Znovu se tady udělala skvělá parta, kdy jeden bojoval za druhého, kdy všichni šlapali dozadu, do obrany. Pro červenku dnes tedy hat-trick, ale když se podíváme na českou soupisku od jedničky Jakuba Kováře, který tady plnil pouze roli třetího golmana, až po 93. po Kubu Voráčka, tak každý hráč měl své místo v týmu, každý hráč tady odvedl svoji práci a každý hráč si tu bronzovou medaili plně zaslouží. Číslo 71, number 71, Ilja Kovalčuk. Ilja Kovalčuk dnes ukázal, že to on umí, nechat si na poslední den šampionátu důležité góly. Dnes ovšem ani ty jeho dvě trefy nestačily Rusům na nic víc než na porážku. Ale dnes jezdil, dnes opravdu bylo vidět, že mu jde o ten výsledek, že mu jde o tu bronzovou medaili. Ještě teď dává co pro to rozhodčí, vidíte. Jeho reakce. A nejlepším českým hráčem dnes autor hat-tricku Roman Červenka. Celý v červeném. Tak jedna výhoda je, před rokem Rusové také svalovali svoji porážku na rozhodčí a na symbol protestu si všichni s výjimkou Ovečkina sundali stříbrné medaile, dnes si nebudou mít co sundavat. aspoň něco, nějaký posun. Stejně jako před rokem, tedy český tým končí sezonu vítězstvím. Stejně jako před rokem končí sezonu vítězstvím nad Ruskem. Stejně jako před rokem z toho bude medailová odměna, i když tentokrát v bronzu a nikoliv ve zlatě. Ale světový hokej je nesmírně vyrovnaný a každá medaile je cenná, každá medaile se počítá a každá medaile je obrovským úspěchem. A tým, který tady vybojoval bronzové medaile, zaslouží obrovskou poklonu, obrovský dík za to, co hráči předvedli. Šojči Tomita, viceprezident Mezinárodní hokejové federace, předává teď ještě ty pamětní medaile pro rozhodčí. Myslím, že arbitři nechali dnes hře průběh, nezasahovali do soubojů, bylo tam několik momentů, které by se mohly vylučovat, ale udrželi ducha hry, udrželi to, že se jim zápas nevymkl z kontroly. Ve chvíli, kdy to vypadalo, že by mohly vzniknout nějaké šarvátky, tak neváhali vylučovat a musím říct, že mně se jejich rozhodování docela líbilo. A hráči toho nezneužívali, takže si to mohli dovolit. Chtěl poznamenat ještě jednu věc, že po dlouhé době jsme měli na mistrovství světa tým, kterého se soupeři báli. Byl to tým, kde bylo cítit, že z něj mají všichni respekt. Mistrovství světa 2011 má před sebou první ceremoniál vyhlašování medailí. Bronzové medaile pro Českou republiku. Symbolicky zase jako první kapitán týmu Tomáš Rolínek. Letos to byla trochu jiná parta než před rokem. Loni se dostali do pozice outsiderů, ze které se vyškrábali až na vrchol. Letos naopak svými výkony v základní části považováni za největší favority. Možná o to byla hořčí ta semifinálová porážka od Švédů, ale bronzová medaile je sladkou tečkou za tímhle šampionátem, který se pro český tým odehrával v podstatě v domácím prostředí. I za tohle je potřeba poděkovat nejenom českým, ale i slovenským fanouškům. Nesetkali jsme se tady v podstatě s žádnými projevy od Slováků, že by nepřáli českému týmu. Naopak hovořili o českém týmu jako o bratrech. Naši bratia budou aspoň bojovat o medaile. Ne, od chvíle, kdy opravdu domácí vypadli, tak Slováci tady fandili nám a celá ta atmosféra byla velice přátelská. Jakub Voráček. Tady určitě jeden z velkých hrdinů tohoto šampionátu a muž, na kterého se může český výběr spolehnout pro další sezony. Ondřej Pavelec. Když to tak vezmeme, tak to vychází přesně na olympijské hry do Soči, kde by Ondra Pavelec měl být hlavní hvězdou. Tam by to měly by to být jeho hry. No, Alojz Adamčík.
takhle zářil po většinu turnaje až na ten jeden smutný večer pátek 13. kdy cítil, že se Švédskem to nebylo ono, že ten zápas prostě nevyšel. Dnes už znovu skvělý výkon. Útočníci čtvrté formace. Jirka Novotný, Petr Hubáček. Odvedli výbornou práci, odvedli přesně to, co se dá očekávat od čtvrtého útoku, to znamená, oni dokázali skvěle bránit a navíc oni se dokázali dostat do pásma soupeře, dokázali přenést hru na druhou stranu a první útok pak už naskakoval zase ve chvíli, kdy jsme měli moment, tempo hry. Bylo to přesně udělané, že každý měl svou roli v týmu a nikdo s ní nepohrdl, každý se ji snažil plnit a když si mluvil o čtvrtém útoku, oni tam nebyli o to, aby dávali goly, oni tam byli o to, aby unavili soupeře, aby dostali tým do tlaku a to přesně plnili. Slavomír Lener a také šéf Českého svazu ledního hokeje a rituál, který se už stal zvykem, kdo neskáče, není Čech. Tak ještě ten bronzový talíř. Je to určitě skvělá tečka za touto sezonou. Ono se říká, nejdůležitější je vyhrát poslední zápas. Bronzová medaile, to je tým, který vyhrál. Paradoxně někdy trochu lepší než stříbro, protože stříbro získají ti, kteří prohráli souboj o zlato. Tam zůstává ta pachuť. Český tým zakončil sezonu skvělým vítězstvím nad Ruskem 7-4. Bronzová medaile. Moži, děkujeme. Pozor, my tady musíme zpívat teď. Nevím, jestli má smysl ještě nějak komentovat emoce ve tvářích českých hráčů, ty hovořili za vše. Tohle je bronz, na který se napřeli, který dokázali vybojovat. Ovečkin znovu, tak jako po tom prvním utkání ve skupině, se objímá s některými českými hráči. I v tomhle ukazuje svoji velikost hokejisty. On po skončení utkání umí přiznat porážku a nemá problém pogratulovat soupeři s Jaromírem Jágrem teď v družném rozhovoru. A když to vidíme, tak většina ruských hráčů si potom boji poklepe s našimi hráči, ještě po ramenech udělá něco navíc, než jenom to suché podání ruky. A spoustu z nich jsou spoluhráči, soupeři z KHL, ale ono by to takhle mělo být vždycky, když skončí utkání. Ono to tak je, někdy je ta pachuť větší, někdy menší a prostě někdy to déle trvá. Já myslím, že i loni po šampionátu v Německu Rusové potom uznali, že jsme si to zlato zasloužili. Dnes to přišlo i rychleji a už teď při podávání rukou Rusové vyloženě gratulovali. A dnes i Arťuchin
potřásl rukou všem z českého týmu. Minule se mu 3-4 hráči vyhnuli, Artufin pak otráveně odjel. Tak nezhrál korektně, nehrál na to, aby někoho zranil, dnes se snažil hrát hokej. Český tým si užívá svoji bronzovou radost. Společná fotka týmu, který do bohaté sbírky českého hokeje přidává další cenný exponát. Je to stejně úžasné, jak naše malá zemička uprostřed Evropy dokázala tuhle hru přijmout za svojí, tuhle hru, která vznikla v Kanadě. A přestože u nás zdaleka nejsou takové klimatické podmínky jako na chladném kanadském severu, tak u nás stále a stále vyrůstají generace skvělých hokejistů. Jestli to nebude tím, že dnes už se dá led uměle vyrobit. Ne, je to opravdu úžasné, co dokážeme vyprodukovat sportovců té světové úrovně, není to jenom hokej. A bude to dobrým základem v tréninku, tomu, jak se věnují mládeži. Doufujeme, že i nám se podaří zacelit tu díru, která tam trošku vznikla, a že to dokážeme z vlastních zdrojů ještě nějakým způsobem vydržet, než se znovu ta dobrá základna udělá. A místní disc jockey znovu hraje písničku, kterou tady oslavoval každý gól Jaromíra Jágra. Ač jsem nikdy nebyl velkým fanouškem Petra Nadě, tak tohle je písnička, která naprosto dokonale vystihuje to, co tady Jaromír Jágr předvedl. A i tak jsme stále frajery. Nenechte si ujít důležité hokejové okamžiky. Prostamol Uno, volně prodejný lék na problémy s prostatou.